Tu gimmick. CZ, vítám vás u 63. dílu, budeme hrát Minecraft. Ukážeme si, jak se lítá s elytrou. A případně pak se bude věnovat třeba entruhlám. Nebo nějakým dalším věcem. Tak, tady já jsem si položil nechtít blok. Takže ten já odkopu. Tak. Tak, já jsem tady opravoval jenom mozaik, který nejezdil. Tomu se přidat napájený koleje. A uvidíme, takže tady si teďka bychom měli mít u sebe nějakou elytru. Určitě, já jsem mu už již nějakým způsobem na sobě mending a unbranking. Chvíli jsem teda byl u těch vesničanů, tam jsem trochu obchodoval, no a nějaký ty věci jsme si teda to zařídili. Nevím, jakou mám dohlednost, musím se podívat. A přepnu si i pohled na zadní. Dohlednost mám maximální, takže to by mělo být. Teď si vemem do ruky teda ty nějaký rachejtle. Teďka musíme čupnout, tak dostáhnou se nám křídla. Díky tomu skočíme. Pak když přistáli. Tak. Přímo pod mostem, no. Přímo pod mostem, no. Tak. Se stavíme, dostaneme, tak. Čauko, čauko, zdravím. Jak se vede? Jak se vede? Učím se lítat. Moc mi to ne. Přistání nebylo vůbec měkké. Spíše bylo tvrdé. Tak. No a momentík. Já se nemám jak pochválit, já jsem furt doma.
mít na zádech, jo. Když nemáte na zádech, tak lítat nemůžete. To je pochytelné. Tak. No a teda chtěl rozmístit teď ty entruhly. Tady máme jednu. Já teda mám nějaký u sebe. Už ale nemám. Ty mám ještě nějaký tady perly, ale nemám u sebe už pruty, jo? Už nemám pruty. Musel bych pro pruty do toho světa. Trochu jsem opravil to krumpáč, udělal jsem ho. Účinností nemá nezlomnost ještě, ale má mending. Má mending na všem brnění, takže to je super. Jo, myslím si, že dobrý. No a teď už to chci jenom hledat ty runy. Ale nepotkáme tam, kde jsme. To musíme do nových světů, jo. První bych se chtěl ještě si vzít sebou, co budem potřebovat na tu farmu naší, co chci postavit v tom endu. Tak tam je to o nějakých kolejích, o enderperlách, o nějakým vozíku a o blokách, o ničem víc to není. Koleje mám tady, sklo mám u sebe, tady mám ještě ty si pro jistotu vemu. No a vozejček určitě udělám, name tag potřebuju jeden, který bude pojmenovaný. Tak, na to nesmím zapomenout. Takže ten pojmenuju. Samozřejmě to bude třeba Endík. Tak. No a to je asi vše. Zbytek můžu vyrobit z toho železa. Ještě nějaký dřevo teda bych potřeboval mít u sebe. Takže nějaký dřevo na truhly. No a nebo spíš na násypky. A to je vše. Tak ten si schovám. Tady si schovám teda nějaký ty věci. Určitě tu elitru. Lopatu nepotřebuju, tady mám krompáč, jeden navíc, tady mám nějaký ještě teda meče, ty u sebe určitě nosit nemusím. Ty by se mi sem mohly vlíst. No a nějaký bloky mám. End bloky tam budou. Takže to by problém být neměl. Potřebuji ještě nějaký půl bloky. A když teď tam dám sklo, tak to nebude vadit, ale takže to není potřeba asi. No a sklo mám. Snad to stačí. No, tak. To by mohlo být, jo. Takže první se vydáme teda do Nedru. Tam si dáme nějakou tu truhlu.
každá perla se počítá. Ani teda moc perel tady neměli, ale minimálně jednu nám dal. Takže to se určitě bude. Tak. Tady dáme to, máme totem u sebe ještě. Tak. No, mohl bych samozřejmě upravit tu vykreslovací vzdálenost, protože nikdy je ta hra taková zalogovaná. Tak. Už je takhle. Mohlo by se to, myslím, trošku zlepšit. No. Asi to moc nepomohlo. Máme naše vesničany. Se podíváme, jestli nám můžeme už obchodovat nebo ještě ne. Tady s tím ano. Takže mu nacpeme nějaký tady dýně, případně melouny. Tak, ještě jsem u dýně. Ať můžu obchodovat. Tak, tady mám nadaly. No a jdeme na ně na obchody. Vyjíme ty zvuky. Nespadnu i dýně. No a jdem se podívat na dalšího. No, taky mu můžeme nacpat dýně. Takže mělejný tež. Tak. Tady další. Jo. V pořádku. No. A ještě tu nějakej, který by si s náma chtěl vyměnit obchody. Tady máme standardního. Výborně. Tak tomu už nemá splnou žádnou dýní, nemáme. Jo, nemáme všechny všechny. Tak. Ještě se podíváme tady na tyhletý. Tomu dáme určitě melounky. Ne, nemůžeme. Tomuhle můžeme. Jo, takže dobrý. No a za prvé se nám zvedlo. Tak melounu se určitě zbavíme. Tak. No a máme u sebe pár staků emeraldů, takže ty si dáme do truhly. No a ty si dáme tady. Takhle.
Rakety taky asi budeme potřebovat, když nelítáme. O ten určitě nechcem přijít. No a ty perly si můžeme schovat taky. Tak, jdem se vyspat. Tamhle nějaký creeper. Bacha na něj. No a... Ten by neměl teďka bouchnout. Tak. Tak. Nic nám nedal. Nevadí. No a já si myslím, že můžeme jít do toho endu. Tak, co tenhle ten k***a půjde proti mě, nebo nepůjde? Tváří se, že ne. Tak je to dobré. No. Takže se najíme po cestě. A budeme se tady věnovat teda cestě, které máme. No. A následně... se dostaneme do Strongholdu. Já nevím, jak je ten ostrov hluboký. Každopádně ta díra musí být aspoň 50 bloků hluboká. Takže
Nemám na to žebřík. Tak. Tady je prostor 3x3, jak vidíte. Tady si tu vykopu. Takže, kolik už to máme bloků? 1, 2, 3, 4, 5. Šest, sedm, osm, devět. Takže tady je to 10, jo. 53 je to 10. Teď do mě ten Enderman bouchnul. Ale zase utekl. Jak kdyby věděli, co je čeká. Tak tohle by mělo být 11. Tak. Takže ten krompáč už nám došel. Tak. Musíme si teda dát ještě tady nějaký bloky. Tak. No a až se nám to teda tady podaří vykopat. Takže 50, 63, 42, je 20. To je dost málo. Tak. Sebe moc nekopat. Kdyby už tam byl konec toho ostrova. By to nebylo příjemné. Každopádně už jsme 30 bloků dolů. Takže to je v pořádku. Tak. A teď teda pokračujeme dál. To půjde.
takhle. Hezky dolů. Tak. Kopčeme dál. Tak. Tak, zaděláme. Zatím jsme tady docela nějak rozumně. Ještě nic nevidíme, tak je to dobré. Tak. Do vojdu jsme ještě nespadli. A samozřejmě s každým blokem už to je napjatější. A člověk si méně věří, protože neví, co může čekat. A určitě nechce spadnout do vojdu. Tak opatrně. No a tady už je Void, jo. Tady už je Void. Takže to nám stačí. Takhle. Jo. Takže takhle. My jsme se dokopali. Já už kopat dál nebudu. Tak. Teď se zkusím vykopat nahoru. Tak tady si zkusím vykopat nějakou tu základnu pro sebe. Tak. Tak. Aby to bylo takhle do kolečka. No a tady taky, ale zatím to řešit nebudeme. Až tímhle způsobem a pokračujeme teda tady. Tak a ech, na zdraví. Máme střed. A teď teda půjdeme nahoru. Vidíme, kam nás to dostane. No a jsme kolem věže, podle mě jdeme. Takže tady je obsidián, který pokud bychom chtěli, můžeme vykopat. Takže už jsme skoro nahoře, si myslím. Ano, už jsme nahoře. No, a šli jsme samozřejmě na opačnou stranu. My jsme chtěli jít, no, nevadí, tak, no, už po nás útočí, to je on, dobré, tím jsme se vypořádali. A teď teda, co my tady musíme udělat? My tady musíme udělat to,
Že tady musíme spawnout toho endermita v nějaký dostačující výšce. Ta výška musí být takhle ty dva bloky na vrchu a on musí být tady uprostřed, jo, tady. Takže tady nemůže být. Tak. Tady může být. Teď já potřebuju tady blok. Tady blok. Tak. Teď tenhle blok potřebuju odkopnout. Ty bloky tady nepotřebuju. Tak. Kdyby mi tady mohli potom zavazet. A nemám samozřejmě žebřík, který budu potřebovat, jo. Takže bez žebříku já tady nevylezu potom nahoru. Protože já to potřebuju dva bloky vysoký. Abych toho endermita dobře spawnul. On mi neutek. A zároveň jsem tady mohl dát ty koleje dvoje, takže takhle, tak. On teda tady nebude, tak ještě bude jenom na tomhletom bloku. A tyhle ty bloky teda už můžu odkopat. Tenhle ten blok musím nechat. Ale tenhle blok můžu odkopnout. Tady můžu dát blok. Takhle blok už po mně jde. Tak. Musím se najíst. Chce mi tady obnoví nějak život. A teď teda můžu odkopat tyhle ty bloky. Ty už tady mít nemusím. Takhle. Teď potřebuju krafťák. Ten mám. Tady podle mě takhle. No, zatím je tahle pevnůstka. Tady mám krafťák, mám tady truhlu, v té něco je. No, nicméně já potřebuju dělat žebřík. Tak. A potřebuji udělat ty trapdory 2, 4, 6, 8 jich potřebuju. Tak. 8 trapdorů, najíme se, a co nám to době? Tak, těch 8 trapdorů já využiju na to, abych je dal tady dolů. Takhle, aby si ty endermeni mysleli, že je tady blok. Tady taky. Takže takhle, jo. Tak, s tím, že samozřejmě musíte ohýbat, aby to bylo hezky takhle. Tak.
To máme nachystaný. Teďka potřebuju jít tamhle na tu druhou stranu. Tady jsem prosím pěkně vylez. Někde. Tak tady ne. Takže tady. Tady to taky není. Je to tady? Tady to určitě není. Tady to je. Tady to musíme nějak označit. Už jde po mně. Ale u sebe samozřejmě nemám ten meč, jo. Nechci umřít. Tak. To bylo prostě o fous. Kde je? Tady. Tak dal mi perlu. Dobré. Tak já to potřebuji potom tam nějak označit, takže tam budu muset něco na to naznačit, ale dolů. Kadu. Kadu dolů. A dole chci teda udělat dopravovou plochu. Dojde mi nejspíš jídlo. Nicméně tady si chci udělat nějaký zázemí. Takže určitě si tady vykopu takhle nějakou ještě místnostku. Tak. Tady si dám kravťák a nějakou tu end truhlu. Tak, kravťák si tady taky dám. No a potřebuju udělat nějaký bedny. Udělám jednu bednu, jo. Tak to je dobrý, no. Tak to jsem si toho dřeva moc nevzal, budu muset pro dřevo. Takže to je jasný. Protože já tady potřebuju nějaký bedny. Tak. Takhle. Aspoň. Takže tak. Takže to nic. Určitě u sebe další dřevo nemám. Mám. Dobré. To je pozitivní. Takže rozděláme dřevo. Naděláme z toho truhly. Nicméně 8 truhel není dost. To furt málo, jo. 8 násypek je dobrých, ale potřebuji jich 9. A potřebuju, aby mi směřovali tady do nějakého, do nějaký truhly. Takže 8 určitě není dostačující počet.
protože jich potřebujete 9. Další dřevo už u sebe asi nemáme. Hlína, lektvar, no, to asi ne. Takže to už asi nic. Takže budeme jim muset jít ještě domů. Tak. A už si můžeme vykopat tady kolem toho ten takhle perimetr. To už jsme si vyznačili tady tím. Což je super. No a to je první věc, tak. No, ale my domů nemusíme, my potřebujeme tady ty perly. Máme regeneraci. Určitě u sebe nechceme mít teda nic, co by nás tady nějakým způsobem ohrozilo, takže tady odložíme tyhle věci. Tak určitě nepotřebujeme u sebe. Balík vody asi taky ne. To sklo si u sebe můžu nechat. No a musím vytvořit vozík. Takže vozík. No a to je asi vše. Potřebuju tenhle ten štítek, dobrý. Takže tak nějak. Jo, nepotřebuju mít u sebe trny, to bych ho zabil. Takže trny mít u sebe nemůžu. Takže si nechám jenom tyhle dvě. Tady jsem ale viděl nějaký kalhoty. Tak ty si na sebe vemu. Tak. O meč přijít nechcu. Koleje potřebuju. To je asi, a u ty truhly nechci přijít, jo? To mi asi nevadí. To sklo si vemu. To je tady. Tak nemám u sebe krompáč, takže moment. Vykopu ještě tady tu bednu. A dám ji sem. Krompáč dám tady. No a snad neumřeme. Nahoře. Nemáme u sebe meč. Tak tady potřebujeme označit, takže tady si to označíme ten vchod takhle. Tak a jdeme teda tamhle.
A já musím mít u sebe ten krumpáč, no. No. Máme Endermajta. Toho musíme pojmenovat. Tak. A dát ho do vozíku. Takže. Tak, teď ho tak dám do toho vozíku a dostat se odsud pryč. Tak. Teď tady dát sklo nad něj a zající pro ten krumpáč a odkopat to tady, jo. Takže opatrně, oni se tu nahromadili, tak a teď to tam jenom odkopat, aby to bylo v pohodě. Nahýme se. Já bych si vzal tu helmu, jo, pro jistotu. Když ji mám, tak ať neumřu. Když už to mám hotový. Takže já bych si vzal líní. Moc toho neuvidím, ale mám tu ty endermeny, takže nechci riskovat. Tak, teď to teda odkopeme takhle a teď teda pozor, jo. Teda kromě tohohle bloku to musíme všude odkopat, jo. Takže takhle, jo. Takhle. Takhle. A takhle, jo. A ty endermeni by měly prostě padat dolů, jo. Jak vidíte, tak padají dolů. Všichni teda úplně ne. Ale jo. No a jdeme teda se podívat tam dolů. Co se tam děje. Jo. Takže. Tak bych to viděl já. No a jo.
Jo, máme tady endermeny, který se nám tady samozřejmě zabíjí, což je dobře. Ne všichni, nicméně my tady do nich plácneme, jo. Nemáme to tady vysoký, takže to dobré. Tak. No a to je naše endrofarma. Jo, vidíte, že tady máme už 13 perliček. Jo, takže a jo, funguje to. Jo, perliček tady je dost. Jo, tady nám chybí samozřejmě ještě jedna tata. A otázkou je, jak vysoko, jo, se budou zabíjet. Jo. Takže dáme tady blok na zkoušku. Takhle 3 bloky. Jo, se zabíjí. Jo, i tak. Takže jsme dost nízko. A pak musíme akorát vyzkoušet, kterým bloku oni se nezabijou. A na ten blok to zvednout. Jo. Méně vidíte, krásně funguje na perly. Jo, jsme perly neměli žádný. Tak už máme perel dost. My samozřejmě nechceme, aby umírali. My potřebujeme, aby tam se jenom dotkli toho našeho bloku. Zůstali jakoby naživu, jo. To je to, co my bychom potřebovali. Tady bych měl mít někde šplhací. Ten jsem viděl, jo. Ty šplhací ty. Samozřejmě tu nemám. Tady zatíne, jo, tak jsem dal bokem. Nevím kam. Zmesleně si teda označím tady ten blok. Takhle. No spíš sklo by bylo lepší. To jen tak nerozbiju. Teď teda vylezeme nahoru a zkusíme udělat tady blok, jestli se nám budou nebo nebudou zabíjet. Jo, tady už ne. Jo, tady už ne. Takže zkusíme. Jo, tady taky ne. Půjdeme ještě o jedný níž. Jo. A tady se taky tím zabíjí. Co?
můžu kopnout. Nevím proč. Musím ho to pryč. Takhle. Dovolený. Takže moment. Tady máme nějaké endermeny. Tak to zabijíme. Teď teda, tam by už se zabijí, jo, tady už se zabijí. Takže tohle je poslední, kdy oni se zabijí, jo. Tak, to teda máme. No a to si teda tady jenom odkopneme. Tak, to si tady vyznačíme, že tady už se zabíjí. Tak. Aby jsme to měli takhle označený. Kde je linie toho jejich umírání, jo? Tak. No, to jsme chtěli, tak to jsou naše bloky, jo, vidíte, že Peril už máme Neurekom, takže to je super, že Perly můžeme schovat, nemáme nějakou bedinku na ní, tak. Tady máme Perel spoustu, výborně. Tak. A Perly už nemusíme řešit, jo? Takže to je naše Ender farma. Tady nepřibývají. Čistečka. Tak my už nemáme jídlo. Nemáme, takže jdeme domů. Máme tady nějaký jídlo schovaný, nemáme. Ale někde tam byly nějaký lektvary, jo. Tady myslím byly lektvar zdraví, jo. Takže lektvar zdraví určitě použijem. Jo, nemáme s tím problém. Ho prostě vypít. A můžeme jít prostě domů. Tak. Máme si helmu, kalhoty. Jo. A je to jednoduchá Enderman farma. Jo, takže pohodová. Jo, sami vidíte, funkční. Jo, takže jdeme domů. Tak. No a tím bych dnešní díl ukončil, dojdeme domů, můžeme si zamávat a jsme v pohodě. Jo, ty endermeni by tam měli spolehlivě chodit. Možná tady mohl být půlblok. On by tam asi lépe potom padal. Nicméně. Je to jak to je. Ale farma funguje. Jo, vidíte, že oni tam chodějí. Jo, jsou na toho Endermita připravený, jo, prostě
tam spadnout, což je super, jo. Strašně složitá farma, takže funkční. No a je to tak. Tady máme pana Creepera, takže určitě takhle žít, výborně, máme čtyři ty z něho. No a já se s váma rozloučím. Takže zdarec.